Františka Benče. A proč je důležité čistní? Já jsem si položil otázku vlastně, jaké ty knihy jsou. Já jsem si měl takový kratičký úvod. Jedná se o to, že do mého života vkročily vlastně takové hned na začátku tři knihy. Tak mě byla kniha z českých dějin a pověstí. Je to strašně důležité, protože když jsem četl v šesti letech, ještě jsem ho číst neuměl. A je to důležité proto, že ten s ním má učitelka na dějepis. A to jsme probírali zrovna mistra Jana Husa. A já jsem to měl připravené tak, že žádný z kazatelů neměl tolik posluchačů jako i mistr Jan Hus. A to si pamatuju, že tehdy v té době jsem na základní škole dostal 1- jako z dějepisu, což mě totálně rozhodilo, že ještě jsem přežil jako špatnou známku z matiky, ale 1- z dějepisu. To byla pro mě jako pokupa největšího zrna. To byla taková první kniha důležitá. Druhá kniha, protože jsem byl samozřejmě trochu jinak situovaný a byl jsem pomalejší, tak jsem víceméně byl sám, tak to byl hrubý zopr své odklady. Potom jsem taky napsal fakt maturitní práci, takže ten měl, co mě osvítilo, že jsem šel do té školy a se tam měl vyslat. A poslední knížku, která byla důležitá, pro mě bylo 16 letech, a to byl Jan Amos Komenský Lavy, který se vyhrál srdce, a je to důležité z toho, že až ve 24 letech, když jsem měl auto, nebo když jsem si uvědomil, že vlastně ty tři knížky přeznamenovaly celý můj osud. První byla jakoby za tělo, druhá byla za duši, to byl ten Robinson Crusoe, přes tu samotu se někam dostanete, a třetí byl duch, a to byl Jan Amos Komenský. To je takový úvod, a teďka předávám Karantíškovi slovo. Vinen, já jsem taky rád, že tady je tolik lidí. Já jsem tak si říkal, kolik asi lidí přijde. A uvědomil jsem si jednu věc, že nikdo není prorokem. Doma není nikdo prorokem. A já jsem tady od malička a od úplně toho, jako usmrkance mě tady někteří z vás znali, možná ne všichni, protože jsem možná, teď se dívám, možná jsem skoro nejstarší, to je teda... Ale tak mě znali od malička. Ale to, co tady chci říct, a to jsem nevěděl, že v tom úvodu můžu říct, že jsem vždycky měl rád příběhy. A příběhy, ať už v televizi, v kině, v knížce, prostě příběhy mě vždycky nějakým způsobem utvářely a já jsem si ty příběhy sám vytvářel, vymýšlel a říkal a hrál jsem v nich a nějakým způsobem to bylo pořád, jsem si říkal, jestli jsem ve skutečnosti nebo v tom příběhu. A ten, kdo mě začal, nebo uvedl do toho, že jsem měl rád příběhy, jsem si nevěděl, jsem, že tady bude sedět. A to je paní učitelka Urbánková, která sedí tady v první řadě. A tam mě učila dějepis. To je skutečně pro mě, o to mám větší trému a o to více si říkám, abych tady neřekl něco, co třeba není úplně přesné, co není úplně, co je trošku možná fiktivní, ale přesto jsem velice rád, že paní učitelka tady sedí, protože tu radost ke knihám mě, tu radost a lásku ke knihám mě skutečně, to jsme už někde daleko, to jsem zrovna nechtěl. Já jsem chtěl mluvit teď o tom plakátu, protože ten plakát mě tady vytvořil můj kamarád Martin Kopp a on možná neví jednu věc. Na tom plakátu je jedna naše kamarádka, moje kamarádka, a já jsem to nepoznal. A přičemž ona mi na Facebooku psala, protože si přečetla ten plakát a psala, to jsem já. Teď tam měla otazník, a já jsem se na to podíval, jsem si říkal, ano, to seš ty. A teď jsem se teda omlouval, že jsme nevěděli, a Martin to možná věděl, a tak je to naše kamarádka z Prahy, možná někteří z vás tady možná Vitusovým znají, tak je to Jana Matulíková. A je tady na tom našem plakátu, kde teda lákáme lidi na to, proč číst knihy. A já taky tady vidím to místo toho muzea a to místo toho muzea to má takový svůj, takový, je to takový druh toho místa, ten Vienius Loci, to asi znáte ten pojem. A mně připadá, že tady k tomuto místu patří nejenom takové ty přednášky, ale takové to sdílení si o tom, co prožíváme, co se nám líbí a
jakým způsobem třeba žijeme. A k tomu jsou knihy, bych řekl, skoro jako takovým mostem. K tomu, abychom si mohli spolu povídat. Když něco čte někdo z vás, tak může to říct mě, já to můžu říct jemu a můžeme si o tom vzájemně povídat a můžeme si říkat, co vlastně ta kniha nám řekla. Já jsem, když to dáme jako druhý slide, když odkryjeme tu oponu, tak jsem si tam dal, na co se můžete těšit. Trošku jsem to zase před asi 2 hodinama upravil, ale budu se toho snažit držet. 2 příběhy z mého života spojené s knihami a svobodou. Protože tam bylo v podtextu svoboda. Knihy spojené s těmito příběhy a s mým životem, potom knihy jako mosty mezi námi, to už jsem trošku naznačil, a ukázky z některých knih. Ještě jsem chtěl říct jednu věc. Moje manželka říká, že jestli na něco žádají, tak jsou to knihy. Říkala, že jestli ještě budu kupovat knihy, tak neřekla, že se mnou rozvedá, že se propadneme k rodičům, opatru níž, protože ty knihy nemáme kam dávat a těch knih už je tolik, že skutečně je to zatěžkaný celý to naše patro a že už to bude, že už to hrozí něčím. A koupila mě, protože já jsem vždycky říkal, a ty knihy mě tam skočily sami. Tak ona mě koupila teď Vánocům takovouhle kabelu a tam to si můžete přečíst. Tam je přesně ten slogan. Ty knížky mi tam skočily sami. Já za to fakt skutečně nemůžu. Ty 2 příběhy. Jsou to příběhy, které o mě možná, nebo o mé rodině, možná si myslím, že nikdo neví tady z Hrtovic. Jsou to příběhy trošku dramatické a trošku mě při nich jde mráz po zádech. Ten první příběh se stal, to jsem ještě nebyl na světě. A můj děda se snažil tady v Hrtovicích dávat lidem Bible, protože on četl Bibli a rozdával to všude možně a měl jich doma hodně, ale někdo si toho všiml a bylo to za 2. světové války a bylo to v podstatě, kdy tady byl protektorát, tak někomu se to nelíbilo a napsal udání. A teď se samozřejmě gestapo začalo zajímat o naši rodinu a přímo k nám gestapo přijelo a prolezlo celý dům. Dovedete si představit, když je tam matka se 4 syny a teď tam vletí gestapo. Asi si to už nemůžeme představit, že jo? A teď vlastně hrozí, že celou rodinu zlikvidují. A teď oni šli systematicky, celý barák, když to teď slyším, když jsem to slyšel od babičky, potom od taťky, celý barák překopali, všechno vyházeli. A byl tam jeden překladatel, který teda překládal a říkal, tak kde to tady máte? A pořád děda říkal, my nevíme, co tady máme. No ty knihy, které prostě tady distribuujete, ty knihy, které proti nám tady nějaký letáky. A děda řekl, no já tady mám Bibli. A to je něco proti vám. Tak to tam vytáhal ty Bible a oni se na to dívali. A řekli, my jsme mysleli, že tady nějak máte nějakou štvavou kampaň a že chcete tady nějaký partizáni a že tady nějaký letáky. My jsme nevěděli, že jsou to jenom Bible. Tak to byla taková první, odešli, teda nic se nestalo. Táta vykládal tehdy, že přišel ráno do školy a v té škole se ho nikdo skoro v té chvíli nevšiml, protože všichni měli strach i s ním mluvit. Protože si říkali, co když ti Brančovi, co když jako tam se skutečně něco děje a teď se nám něco stane, takže to trvalo nějakou dobu, než se zeptali, že teda to, co to bylo a bylo to teda, že se nic nestalo, že to byly ty Bible, které asi tehdy někomu vadily, tak udali mého dědy. Druhý příběh se stal v roce, tuším, 87, protože už si to pamatuju a už jsem byl toho součástí. A zase součástí toho byly knihy. Představte si, tehdy v tom režimu se ne všechny knihy mohly číst. A bylo to tak, že ty knihy, které se nesměly číst, tak se zakazovaly, nesměly se tisknout. A samozřejmě v zahraničí byly tiskárny. A ty tiskárny tiskly ty knihy a převážely, tak jak se teď převážely drogy v nějakých těch černých pytlích ve vlacích, tak se pašovali z toho místa, z toho prostoru svobody, se pašovali k nám.
A teď samozřejmě tady v té republice byly místa, kde se ty knihy skladovaly, aby se mohly distribuovat mezi lidi. A jedno to místo bylo v Rotovicích u nás doma. A bylo to u nás na půdě a bylo tam asi desítky krabic a v těch krabicích ty knihy byly. Byly to nejenom křesťanské knihy, byly to knihy i, si to teď vybavil, byly to normálně i beletry, jsem tam nějakou našel, bylo to prostě spousta knih, ale většinou tam zase byly ty Bible, ty obrázkové Bible, nějaké knihy jednoho autora, kterého vám teď budu představovat, a ty knihy se potom dávaly mezi lidi. Já jsem byl na vysoké škole a tehdy jsme tam měli marxismus-leninismus, to jsme měli všichni povinně a museli jsme tam chodit. A tehdy mě říkali, a já jsem samozřejmě některé ty knihy nosil mezi ty svý kamarády, a ti kluci jednou přišli za mnou, ti spolužáci vytěšeně, a říkali, tak my jsme byli na tamhle v tom nějakém muzeu, nebo co to je, ideologicky diverze. A tam ty knihy, všechny, co nám dáváš, tam byly vyvěšeny jako odstrašující případ, že to dováží ti z toho místa, z toho prostoru té svobody k nám a že to tady se distribuuje. Takže ty knihy, jsem si říkal, jsem si uvědomil, že teda jsem ten, který teda zprostředkovává tu ideologickou diverzi. Ale to by nebyl, to ještě nebyl konec. Nastala, to mělo pokračování. A to pokračování spočívalo v tom, že tady se stavěla jaderná elektrárna Dukovany. A tam na ty jaderné elektrárny Dukovany byli vojáci, byli to často faráři, byli to často spíše u nás protestantů, tak to byly i děti farářů. A bylo to spousta takových lidí, kteří nesměli dostat zbraně a šli na vojnu k takzvaným pracovním četám a stavěli ty Dukovany. A protože jsme se s některými z nich znali, tak jsme tam občas zajeli a vytáhli je ven, aby mohli jít na vycházku. A jednou takhle v noci, pamatuju si to, že se všichni štáta vyletěl, všichni zvoní zvonek, bylo to asi ve dvě, ve tři v noci, a jeden z těch vojáků byl doma u nás před barákem, zazvonil rychle. Tak jsme ho pustili dovnitř a říkal, představte si, byla u nás státní bezpečnost. A víte, o koho se zajímali? O vás. Že tam máte nějaké knihy. A že ty knihy tady distribuujete mezi lidi. Tak jenom abyste věděli, že se o vás zajímá státní bezpečnost. A to už teda jsem byl já na vysoké škole, představte si, já jsem byl ve třetím ročníku, takže v okamžiku, kdyby asi státní bezpečnost přišla k nám domů, tak v tom okamžiku, kdyby tam našli ty knihy, tak co by se asi stalo? No, tak já bych z té školy vyletěl, domů, co by se stalo s mým tátem, těžko říct, co by bylo. Tak jsme doma udělali rodinnou radu. A protože moje babička už zažila to gestapo, můj tatka taky, já byl ještě kluk, tak říkal, no tak co jako naděláme, tak máme takový slogan doma, dělej jakoby nic. V okamžiku, když ty knihy začneme tady někde odvážet rychle, když tak na sebe jenom upozorníme, dělej jakoby nic. Babička ještě, protože je věřící žena, tak řekla, a pomodlíme se za to a Pán Bůh nás ochrání a nic se nestane, nebojte se. Takhle to bylo a nastalo to, že se nic nestalo. Že nikdo nepřišel, samozřejmě žili jsme asi rok v poměrně velké nejistotě, ale bylo to v roce 88, potom 88, to víte, že tehdy už přišel ten Gorbačov a už to začalo být takový svobodnější a oni asi už takhle nic moc nedělali, takže se nám nic nestalo. Ale přesto to byl takový zvláštní pocit strachu, takže to jsou ty dva příběhy spojené s knihami a svobodou. Myslím, dva příběhy z mého života. Ono to dneska vůbec nebude odborná přednáška. Možná jste přišli na to, že vám tady někdo bude vysvětlovat to, či s ní úplně nějak odborně. Ono to bude spíš o tom sdílení, o těch příbězích a o těch knihách mého života. Já bych poprosil další slide. V těch knihách tehdy, které jsme měli na té půdě, byl jeden autor, tady napravo. Ten autor mě přirostl potom v srdci. On byl kamarád tady toho, to už možná znáte, když se zeptám. Je tady, když se podíváte na ty dva spisovatele, poznáte, kdo to je? Jste to četli, co tam bylo. Tak já si myslím, že asi poznáte někteří z vás. Pána Prstenu známe, že jo? Pána Prstenu jsme četli, to je ten napravo.
A ten na nebo teda, pan Prstenu z vašeho a jsem se dělal takhle, ten napsal pána Prstenu a ten to napsal letopisy Narnie. Takže tady vidíte, že tito dva pánové jsou těmi, kteří byli kamarádi. Byli kamarádi na univerzitě v Oxfordu a oni tak spolu hovořili, povídali si a potom vytvořili každý trošku jiný svět, fantasy svět, který vlastně byl úžasným příběhem. A ten Lewis, C.S. Lewis, psal hodně i o křesťanství a myslím si, že nejenom o křesťanství, že napsal spoustu knih i plných takových krásných příběhů, který možná někteří z vás četli. A když to nechám dál, no, tak Pána prstenů a letopisy Narnie, to jsou ty fantasy knihy, které napsal tady napravo C.S. Lewis a tady nalevo, teda vidíte od Tolkiena Pána prstenů. Ty příběhy mě uchvátily a mě uchvátily jak v dětství, tak potom později, v dětství teda už ne, to už jsem byl trošku puberták, spíš jako větší puberták teda. A potom jsem je několikrát četl a v podstatě jsou to ty příběhy, které utvářely taky můj pohled na svět. Takže to jsou knihy, které i vzešly z toho, ten C.S. Lewis, tehdy poprvé jsem četl toho C.S. Lewis a říkal jsem si, proč ten C.S. Lewis je vlastně zakázaný, proč se tady tak jako nějak nevydává, proč se musí pašovat těma různýma cestama, když se na to podíváte, když si přečtete ty letopisy na dně, tak to vidíte, to je krásný příběh. Jo? Je to fakt, že ten příběh o boji dobra se zlem. Jo? A mohl si to někdo vyložit, jako, že to je boj s tou nesvobodou, která je pod textem toho dnešního vyprávění. Já jsem viděl, já vidím, že jsem přeskočil a že tak spíš improvizuju, já jsem měl trošku jinou osnovu. Ale teď řeknu jednu takovou věc. Mě vůbec zaujalo to, proč ten C.S. Lewis je mě tak blízký. Proč vůbec mě tak fascinuje jeho knihy, jeho myšlení a vůbec proč jeho argumentace a jeho povídání je tak úžasná pro blízká mému srdci. Nejenom proto, že se dívá podobně na mou víru, ale objevil jsem tam ještě jednu takovou zajímavou věc. Teď se tomu možná budete smát. Ale C.S. Lewis byl dlouho starý mládenec a na stará kolena se zamiloval do mladší ženy. A kteří mě neznáte, tak víte, že to je přesně taky můj příběh. Když tam dáme další slide, tak tady tu knihu tady mám. Viděl jsem i film a ten film je skutečně a ta kniha mě jako úžasným způsobem oslovila. Skutečně jak stávnoucí profesor literatury se zamiloval do spisovatelky. Samozřejmě ten příběh je i smutný v tom, že potom ona umřela, on se vypořádává s tím, že teda v podstatě si uvědomil, jaký měl strašně rád. Je to jako silný příběh. S manželkou jsme to několikrát viděli ten film a oba jsme četli tu knížku spolu, skoro bychom řekli. A když jsme si o ty knižce povídali, tak to je skutečně příběh, který se dotkl mého srdce a který jako vám všem skutečně doporučuji. Je to příběh, který je takovým silným zážitkem mého života. Tak může. Teď možná trošku něco, co z těch příběhů pro mě vyplývá. Zase, je to sdílení, není to přednáška, jak to je tak honosně napsáno, je to sdílení o tom, co si myslím, že v těch knihách nachází. Tady vidíte myšlenku, příběhy dávají našim životům smysl. Já se tady trošku posunu dál, a najdu si tady takovou knížku Povídky z mého města. To je na 76. Mám strašně rád příběhy z povídek. A toto je autor,
jeden z autorů, který mě taky zaujal a který bych vám doporučil, když si chcete takhle trošku popovídat se svou manželkou, popovídat se svým partnerem a popovídat se svými kamarády, tak si přečíst takovýhle příběh a potom si o něm povídat. Povídka, to je kniha povídek z mého města, je to, ten autor je pastor a skutečně ty jeho povídky mají takový, bych řekl, úžasný přesah. A o tom přesahu já budu mluvit. Já mám teď přečtu jednu povídku. To, doufám, že to přežijete. Ta povídka není dlouhá. Chtěl jsem tady někoho oslovit, ale protože jsem původně chtěl oslovit tady Janu Hodinskou, jo, ale teď jsem mi to neřekl předem, tak by to bylo takový překvapující, určitě by bylo lepší, kdyby četla ona než já. Ale příště. Takže dávají smysl. Někdy se nám stane, že ten náš život se dostane do určité krize. A říkáme si, proč jsme vlastně na tom světě. Nedaří se nám. Říkáme si, my učitelé, jestli jsme vůbec naučili něco, ty naše žáky. Jo, vždycky tak nějak pololetí mám takovou krizi, jsem mýval teda, teď už zase dlouho ne, ale mýval jsem takovou krizi a říkal jsem si, kdo to vlastně učil tady ty, když vidím, že nic neumí. A potom zase po určité době se najdu nějaký smysl, když za mnou nějaký ten žák po 5 letech od té doby, co jsem ho učil, přijde a řekne, pane učiteli, tehdy, když jste říkal to a to, a já si vždycky říkám, a to jsem říkal, tak si, to, no a vy jste to říkal kvůli tomu a tomu, tak jsem rád, že si to pamatuju těch 5 let, které já si nepamatuju. Takže, na které já si to nepamatuju. Náš místní Noé. Víte, kdo to byl Noé? Stavěl tu archu a když potom byla ta potopa, tak ty lidi se v té arši zachránili. A já vám přečtu tu povídku Náš místní Noé. Tak, doufám, že to přežijete. Když jsem byl jednou na čas bez práce, přijal jsem místo suplenta v mém rodném městě. Měl jsem teprve rok po vysoké a tak tu ještě byla většina mých bývalých vyučujících. Včetně Rosemary Eltonové. Tu kdysi přijali, aby učila v prvním ročníku algebru, ale hlavním smyslem jejího působení bylo, že sloužila jako poslední linie obrany proti zločinnosti mládeže v mém městě. Pokud to nějakému klukovi nešlo, prostě ještě nešlo u pana Morise, učitele dílen na nižší střední škole, a jeho arogance zůstala nedotčena, Rosemary Heltonová byla schopná zaručit, že do prázdnin kolem díkuvzdání prodělá změnu osobnosti. Bych se asi mi učitelé přáli. Byla to malá, svalnatá žena a s oblibou chodila po třídě v teplákové soupravě. Trénovala dívčí tenisové družstvo a občas odešla z hodiny o něco dřív, aby stihla zápas. Hodila po Donu Docnovi křídou a vyštěkla na ně. Docne, vem to za mě. Zůstali jsme sedět a poslouchali Dona Docna, který dokončil hodinu místo ní. Don byl můj kamarád a naprostý břídil ve všech předmětech s výjimkou algebry. V níž naopak neuvěřitelně vynikal. Já jsem byl v matematice slabý a tak jsem s otevřenou pusou zíral na Dona, který říkal věci, jako je očividné, že x se rovná 24, takže y2 musí být 112. Don často používal slovo očividné. Ačkoliv pro mne nebylo v algebře očividné nikdy nic. Rosemary Heltonová mě vzala pod své robustní křídlo. Gulej, řekla mi. Všechny nás totiž oslovovala příjmení. Gulej, tohle nechápala tvoje sestra ani tví bratři. Co je to s vaší rodinou a matematikou? Koukej, ukážu ti to. Postávala nade mnou a vtloukala mi do hlavy algebraické evangelium. Jako misionářka, co se usilovně snaží, aby mi zajistila matematickou spásu. Nikdy se nenechala odradit. Dřela se přes 40 let, aby přinesla našemu městu poučení.
Letní prázdniny trávila na modlitbách, aby z další várky jejich studentů vzešel nějaký Einstein. Ale zase skončila střídou plnou Forrest Gump. Byla to taková zvláštnost našeho města. Vyprodukovali jsme nadbytek právníků, ale ani jednoho matematika. Měli jsme kvůli tomu takové výčitky svědomí, že jsme po ní pojmenovali ulici. Helton Drive. Jež se nachází u Ellisova parku, který dostal jméno po Harvey Ellisovi. Ale to je zase úplně jiný příběh. Helton Drive začíná u plaveckého bazénu, vede kolem koncesovaného stánku žákovské ligy, basketbalových hřišť, fontánky s pitnou vodou, piknikového stolu a končí hned za památným stromem Chucka Brookse. Čtyři příčné Prahy a dvě stopky. Nemůžete ji brát příliš rychle, stejně jako algebru. Dospívající mládež vysedává u toho piknikového stolu a vyřezává do dřeva sprostá slova. Důkazem toho, jak znamenitě v našem městě ovládáme humanitní předměty, je skutečnost, že v těch slovech nenajdete jedinou pravopisnou chybu. Rosemary Heltonová je náš místní Noé. Pán řekl Noému, ať postaví loď. A Noé celá desetiletí usilovně pracoval a nevzdával se. Nestrácel víru. Každé ráno vstal, opásal se nářadím a postavil si arku navzdory posměškům sousedů, kteří mu říkali, že ji nikdy nepoužije. Tenhle typ lidí tvrdí totéž i o algebře. Noé prostě upřel pohled na další hřebík a přibyl ho na správné místo. Někteří z nás budují lodě a jiní zase budují lidi. Mezi ty patří matka či otec, co považují čtení svým dětem za dobře strávený čas. Sociální pracovník či pracovnice, kteří odvezou svého klienta k lékaři, i když mají zrovna volno. Učitel či učitelka, jimž přinese nejhlubší radost okamžik, kdy uslyší naše aha. Vstávají za úsvitu, pomodlí se a vydají se stavět svůj malý kousek království. Je-li úterý špatné, věří, že středa bude lepší, jsou trpěliví. Není přece kam spěchat, vždyť budují lidi a to nějakou dobu trvá. Přes léto se Rosemary Heltonová nechávala najímat jako učitelka tenisu 10 lekcí za $5, což bylo na Rosemaryin způsob výuky nízké školy. Jezdíval jsem na kole kolem tenisových kurtů a poslouchal ji, jak vychovává další generaci hráčů. John Sloval, nedrž tu raketu takhle, můj otec měl stejný problém. Co je to s vaší rodinou a s tenisem? Koukej, ukážu ti to. Teď už je paní Heltonová v důchodu. A v instituce se právě mění celá nová várka učitelů. Na půdě u našich náhodou objevím svou starou učebnici algebry. A vybavím si dny, kdy x se rovnalo 24 a Rosemary se rovnala jedné trpělivé dámě, jež stloukala dohromady lepší svět, jeden život po druhém. Příběhy dávají našim životům smysl. A každý z nás má jiný příběh. Každý z nás dělá něco jiného. Pracuje někde jinde. Někdo si sedne do toho traktoru a svorá to pole. A to je to, co skutečně je neopakovatelné. Já si myslím, že každý z nás dělá něco, co skutečně je svým způsobem i příběhem. Ale někdy si říkáme, má to vůbec smysl si každý den ráno vstát a zatlouct ten hřebík? Věřím tomu, že ano. Tak, já bych to posunul. Můžu další. Příběhy, jako můžete našli. Co je mostem? No tak most je většinou něco, co vede přes nějakou řeku, která nás rozděluje, která vytváří nějakou hranici a není úplně jednoduché se dostat na tu druhou stranu.
ty mosty mohou být, ty řeky nebo ty bariéry mohou být různé. Může to být to, že se s někým pohádám a už se s ním nechci vidět. Nebo že prostě mě je někdo protivný. To je taky tak. Nebo, teď mě zrovna nic nenapadá, nebo že jsem se třeba na někoho špatně podíval a on se mnou nechce nic mít společného. Můžeme si vymyslet cokoliv. Můžou tam být velké dlouhodobé nějaké neodpuštění, nějaké věci, které tak mezi námi jsou. A bývá to i v tom městě, jako jsou Hrotovice, bývá to všude. Bývá to u nás ve škole, bývá to všude. A příběhy mohou vytvořit mosty. A já vám zase přečtu jeden příběh, který může být takovým zase motorem, takovým zdrojem pro přemýšlení nad tím, jakým způsobem můžeme mezi sebou tvořit ty mosty. A jakým způsobem můžeme být uzavřeni a můžeme si myslet, že s tímto člověkem už není možné mluvit. Takže tady mám poznačený příběhy z Berandy, já si to najdu. Zase od stejného autora. Doufám, že jsem to nezapomněl, ale nezapomněl. 36 stran. Tak. Potoky na pustině. Někdo příběh se mi skutečně velice líbí, protože mi pomohlo jít za jedním člověkem, kterým jsem už nechtěl v životě promluvit. Protože mě tak naštval, že jsem si říkal, že to je spíš na pěstní souboj, než na nějaké rozhovory. Potoky na pustině. Jednoho jarního dne jsem zajel k našim na oslavu prvních narození svého syna. Šel jsem se projít a viděl různé lidi, jak pracují kolem domu. Muže a ženy, které jsem už léta nespatřil. Na rohu jsem zahlédl pana Amose Beltliho, jak zhrabuje větve, které mu přes zimu napadaly na zahradu. Jak ji připravuje na 6 měsíců kvetení, počínajíc krokusy a končíc chryzantemami. Krokusy mu už vyrašil. Postavil jsem se, abych si je prohlédl. Pan Velty si za mnou přišel popovídat, což mě znervóznilo, jelikož jsme se před 20 lety rozešli ve zlé. Pan Velty byl totiž mrzot. Mám-li říct pravdu, byl spíš zlý. Jednou po mně dokonce hodil lopatu, že jsem mu přešel po trávu. Další den jsem přispěl svou troškou do mlýna i já a mrštil po něm balónem naplněným vodou. Vytrhával zrovna plevel, začal se zvedat, že se protáhne a v tom jsem ho zasáhl. Bum. Zavolal městského strážníka, Charlieho Marelka, který na mě upozornil všechny ostatní kolegy. Strážník Marelok mě našel na naší přední zahradě. Zastavil policejní vůz, vystoupil a s rukou na pistoli se vydal směrem ke mně. Přišel blíž, natáhl svou těžkou ruku a položil mi ji na rameno. Pohlédl mi do očí a pravil: dobrý zásah. Ani on neměl pana Veltyho rád. Takže jsem od té doby s panem Veltym nemluvil. Ale jak se ke mně blížil tím časným jarním dnem, myslel jsem na to. Podal mi ruku a pak jsme si jimi potřásli, což mne odzbrojilo. Potom jsme si popovídali o krokusech a jiných poslech jara. Před 20 lety ho zžírala zloba a nyní byl stělesněním blídnosti. Změnil se. Amos Velty prodělal proměnu. Povídal jsem si o tom s tátou. Říkal, že pan Velty je milý od té doby, co ztratil matku. Byla pro něj vším, pak umřela a on zůstal sám. Napadlo ho, že místo, aby házel po dětech lopatou, měl by je radši pozvat na verandu a nabídnout jim žvíkačky a sušenky. Na jeho zahradě teď sice najdete holá místa, kde kdysi rostla tráva, ale působí mnohem krásnějším dojmem. Četl jsem knihu
níž stálo, že člověk má v 5 letech do značné míry dotvořenou osobnost i povahu. V té době se už dá říci, zda někdo bude popíjet ovocné víno v nějaké zapadlé uličce nebo vynalézat lék na rakovinu. Tak to alespoň potvrdil autor té knihy. Postarejte se, ať je to správně už v 5 letech. Jinak můžete rovnou začít šetřit na kauci. Vyhodil jsem tu knihu do koše. Za prvé proto, že nepotřebuju žít pod takovým tlakem. Mám 2 děti a dráždivý tračník, takže bez tak v noci nespím. Ale vyhodil jsem ji i z toho důvodu, že znám příliš mnoho pánů Veltýho. Lidí, kteří uprostřed své životní pouti změnili koně. Začali mít pokrk popichování nenávisti, na jejímž hřbetě se vozili a přesedlali na křesťanskou lásku a slušnost. Prorok Izajáš mluví o tom, že Bůh vytváří potoky na pustině. Vypráví, že Bůh dává věci na místa, kde nikdy předtím nebyly. Například lásku tam, kde dříve vládla nenávist. Potoky na pustině. Tak tomu říká prorok Izajáš. Jsem tady, abych vám pověděl, že ty potoky opravdu existují. Protože jednou časně z jara, když kvetly krokusy, jsem do jednoho z nich vkročil. Takže to je povídka, která může vytvořit diskuzi o tom, jestli se lidé mohou změnit. Příběhy jako mosty mezi lidmi. Mosty, které přemostí něco, co třeba už si myslíme, že přemostit nejde. Tak můžeme další. Takže příběhy dávají kontext. Nevím, jestli tady mám něco na přečtení, zase nechci vás zahltit čtení. Kontext. Já jsem si uvědomil jednu věc. Kdo tady není na Facebooku? Je tady někdo, kdo není na Facebooku? Jsou tady lidi, kteří nejsou na Facebooku? Já si myslím, že ty jsi na Facebooku. Že jsme přátelé. Teď jsem se teda... A s tou manželkou možná jsem. Jo, tak to jo. Jsme přátelé na Facebooku a se Šimonem. Tak, já mám někdy tendenci diskutovat. Možná diskutovat až někdy jako moc a někdy až jako útočně a někdy až jako si to lidi myslí, že útočně. No. Ale já se zavedu často do diskuze natolik, že věřím nějakou pravdu a že teda prostě rozproudím totální diskuzi a je to někdy až k nedobrým. Je to k tomu, že třeba chci jakoby, tak nějak jako vysvětlit tomu druhému nějakou myšlenku, kterou si myslím, že je pravdivá. Nicméně na Facebooku jsou ty myšlenky vždycky zkratkovitý. A my, co učíme, tak víme, že i ti studenti teď mají ty mobily, dokonce jsem se dneska s Hruzou podíval, že Maruška už umí líp najít fotografii na mobilu než já, na tom velkým, jo. Moje dcera Maruška, myslím, jo. Takže jsem si říkal, že já to tam vždycky hledám a ona už to najde teď, jak co to bude za 5 let, za 10 let. A je fakt, že ty obrazovky, taky tam mám potom k tomu jedno čtení, nevím, jestli na to dojde, já se dívám, jestli je čas, jsem říkal 45 minut a už to bude, že ty obrazovky vedou často ke zkratkovitosti a k tomu, že se nedíváme na celý kontext. Vůbec, s někým se potkáme a říkáme si, ten člověk je takový. Jo, a řekneme si to hned, jo, protože on se nějak zatváří, něco udělá a my si myslíme, že už je takový. Že už prostě buď ho odepíšeme, a taková je dnešní společnost. Často takhle uvažujeme. Ale my neznáme kontext jeho života. Neznáme, jaký byl jako dítě, neznáme, jak byl potom jako puberťák, jak dospíval, co všechno zažil a proč zrovna toto dělá tak, jak to dělá. A to skutečně je velice často problém, že díky tomu už si ty lidi zaškatulkujeme a nechápeme ten kontext. A když si otevřeme knihu a otevřeme si pořádnou knihu, dlouhou knihu, třeba Annu Kareninu nebo něco takového, tak my vlastně čteme dlouhý příběh a musíme se na ten příběh soustředit, musíme přemýšlet na ty souvislosti, na ty lidi, kteří tam vstupují a musíme se koncentrovat a skutečně
vnímáme kontext toho příběhu a vede nás to k tomu, že potom přemýšlíme více v kontextu i s lidmi kolem nás. Můžu to říct jako z vlastní zkušenosti. Když jsem měl období, kdy jsem moc nečetl, tak jsem byl se vším rychle hotový. A když najednou čtete ty další příběhy, tak více přemýšlíte, více se zamýšlíte a více jdete do hloubky. Takže jsem přesvědčen skutečně o tom, že příběhy dávají, delší dlouhé příběhy dávají kontext našim vztahům a brání povrchnosti. To znamená, to je takový jeden z důvodů, to bylo po textu ty knihy, z toho ty přednášky, proč číst knihy. Tak ještě další. Trošku zabrousím do oblasti toho, že asi víte, že jsem věřící a že čtu hodně z Bible a hodně čtu tady z těch věcí a kolikrát si aktualizovat příběh z Bible do dnešní doby je složité. A i pro mě, a vím, že pro mnoho lidí, a vždycky, když objevím něco, co mě ten příběh zaktualizuje, tak, nebo převede do té dnešní doby, tak mě to vždycky potěší. A když objevím nějakou knihu, která mě to převede do dnešní doby. A jsou tady určitě povolanější možná mezi vámi, který mi tohle dokázali vysvětlit, ale já přesto tady řeknu jednu věc. Asi spousta z vás četlo Bible a zná některé příběhy z Bible a zná některé texty z Bible a zná třeba blahoslavenství. Blahoslavenství, blaze chudým v duchu a tak dále, můžeme to tam dát, tady to mám. Toto je vlastně z Matoušova evangelia, blaze chudým v duchu, nebo tichých je království nebeské, blaze těm, kdo pláčou, nebo to oni budou potěšení, blaze tichým, nebo to oni dostanou zem za dětství a tak dále. A můžu bych říct, že teď jeden můj kamarád napsal knihu Parabitl. Aktualizoval knihu do dnešní doby. A mně se strašně líbilo, jak on tam třeba zaktualizoval právě to blahoslavenství. Takže, další text. Takže teď si představte, že kdybychom četli tohle. A žijí duchovní amatéři. Skrze ně přichází nebe na zemi. A žijí ti, kterým zbyly oči pro pláč. Zažijí radost, o jaké ani nesměli. A žijí ti, kdo si nechtějí nic urvat. Dostanou všechno jako dár. A žijí ti, kdo se nesmířili s bezprávím. Jejich touha se naplní. A žijí ti, kdo jsou citliví k druhým. Jednou se jim to vrátí. A žijí ti, kdo v srdci zůstali dětmi. Zjistí, že mají tátu v nebesi. A žijí ti, kdo přináší smíření. Sám Bůh je na ně hrdý. A žijí vězni svědomí. Skrze ně přichází nebe na zemi. A tato kniha Saši Fleka, on je takový trochu extravagantní člověk, tak mě to jako skutečně zaujalo a mně se ta jeho aktualizace líbí a vždycky, když si to doma s manželkou čteme, tak se u toho smějeme, ale vůbec vím, že tady někteří, aby si nemysleli, že to jako zlehčuje tu víru, nebo zlehčuje to ten posvátný text, nebo zlehčuje to, k čemu máme úctu. To si vůbec nemyslím, ale vede nás to k tomu, že se na ten text a na ty věci díváme trošku z jiného úhlu pohledu. Já tady přečtu ještě jeden takový příběh, který je právě z té parabible, kde je aktualizovaný jeden text z Markova evangelia do naší České republiky. A jmenuje se Před kostel. Takže Ježíši a jeho partě jednou uprostřed víkendu došly peníze. A tak šli v neděli ráno na brigádu zametat ulice. Když je ale před kostelem, uviděli ti, kdo tam chodí, hned na Ježíše vyjeli. Co to tu vyvádíte s těmi košťaty? Jak to, že nejdete na mši? Vždyť tím znesvěcujete neděli. Odpověděli, nikdy jste neslyšeli, co udělal Gabčík s Kubišem, když byli v Úzkých, jak se tenkrát za biskupa Gorazda ukryli s dalšími parašutisty v Reslově ulici do chrámové krypty, kam nikdo nezasvěcený nesmí. Myslíte, že to posvátné místo znesvětili, když tam pak bojovali do poslední patrony? Potom dodal, kostel je tu pro člověka a ne člověk pro kostel. Takže tolik text, to z parabitle.
mohl bych tam, měl jsem tam založený další, ale už se chýlí čas, už ten čas jsem trošku možná přetáhl, takže další. Nikam nespěcháme, jo? Já jsem chtěl takovou zajímavost, jsem našel, teď byl aktualizovaný, byl to v Reflexu, v časopise Reflex, a nebylo to jenom časopise Reflex, bylo to i v jiných tiskovinách o knihách. Celkem 78% obyvatel České republiky starších 15 let přečetlo za rok alespoň jednu knihu. To je to málo nebo hodně, co myslíte? V průměru málo. V průměru za rok přečtou obyvatelé České republiky 12,6 knihy. Myslíte si, že ku podivu, když jsem si to, ten článek rozebíral, jsem si ještě hledal nějaký zdroje, tak jsme jedni z nejlepších, jako čtou hodně. Češi jsou v první desítce, nevím přesně, dokonce jestli někdo úplně mezi prvníma. Takže my Češi jsme, a ten článek uváděl, že my Češi a severské země, Švédové, Finové, tak čteme jednu z nejvíc. Takže je to velice zajímavý. V průměru 12,6 knihy, tak můžeme si sami pro sebe říct, jestli přesahujeme těch 12,6, nebo nedosahujeme, nebo jestli bychom měli přidat. Teď to vůbec neříkáme, taky záleží na tom, co čteme za knihu, že jo. Ono to je trošku zkreslený, když vezmete, že si přečtete třeba Malýho prince, tak to máte přečtený za jedno odpoledne, ani ne. A když si čtete Sofínu volbu a přemýšlíte nad tím, nebo jméno růže od Umberta Eka, tak to třeba čtete nějakou jinou dobu, než zrovna toho Malého prince. Takže samozřejmě je to trošku zkreslení, ale 12,6 knihy. A ještě než tam dám další slide, tak dám takový dotaz. Co myslíte, čtou více ženy nebo muži? No tak jo, to je pravda. Tak další. Muži za rok přečtou 9,4 a ženy 15,6 knihy. Takže 9,4 knihy a ženy 15,6. To je teda velký rozdíl, že ty ženy jsou teda výrazně lepší. Ženy jsou lepší i v jiných oblastech, ale tady je to úplně úžasný, úžasně vidět. A průměrný Čech vlastní celkem 253 knih. Tak se podívejte do svých knihovny, jak máte knih. A mně se to zdá hodně. Je to statistický výzkum, dokonce nějaký, který byl nějaký samozřejmě statistický, zajímavý, nevím, mohli byste doma říct, kolik máte knih. Je to dneska samozřejmě lidi mají e-knihy, mají je v počítačích, nemají to třeba v knihovně, ale toto dal ten výzkum, celkem 253 knih. Takže můžete si přemýšlet, jestli je to hodně, nebo jestli je to málo. Tak můžeme dál. Já jsem tady mluvil o svobodě a nesvobodě a mě zaujaly tyto dvě knihy. A já jsem z jedné knihy chtěl přečíst, pročíst pro knihy a svoboda. Tento autor skutečně píše o tom, jak je důležité si hledat svobodu. Jak je důležité přemýšlet o tom, že nesvoboda může přijít velice lehce a jakým způsobem stavět takové ty hranice proti tomu, aby jsme si svobodu mohli udržet. A on dává takových 20 lekcí a já bych si dovolil jednu z těch lekcí přečíst, tu devátou, je zase velice krátká. No krátká, jsou to kousek. Budu tam možná přeskakovat. Nepoužívej fráze, přemýšlej o tom, co říkáš. Vyhýbej, to znamená, to je taková doporučení, jak bránit vstupu tyranie nebo jak bránit vstupu nesvobody. Vyhýbej se otřepaným frázím, které pronáší všichni. Vyjadřuj se samostatně, i když třeba chceš říct to též, co ostatní. Odtrhni se od internetu, čti knihy. Literární vědec Viktor Klemper byl židovského původu a obrátil filologickou metodiku proti nacistické propagandě. Všiml si, jak Hitlerův jazyk zavrhuje každou legitimní opozici slovem lid. Lid se vždycky mínili jen někteří lidé, zcela zhodně mluví o lidu prezident Trump. Každý kontakt znamenal boj. Musíme vyhrávat, říká prezident. A jakákoliv snaha svobodných lidí chápat svět jinak představovala urážku vůdce. Podle prezidenta pomluvu.
Dnešní politici fedrují svá kliše do televize a odtamtud je přejímají i ti, kdo s daným stavem věcí chtějí vyjádřit nesouhlas. Přísunem obrázku televize zdánlivě narušuje vliv politického jazyka, ale postup od záběru k záběru znemožňuje utvořit si názor, všechno se děje rychle, ale vlastně se neděje nic. V televizních zprávách je každá nová zpráva žhava, dokud se dokud ji nevystřídá ta následující. Tak do nás bije vlna za vlnu, ale nikdy nespatříme oceán. Chceme-li přesněji vystihnout podobu a význam jednotlivých událostí, potřebujeme k tomu slova a pojmy, které nám unikají, zůstaneme-li uhranutí vizuálními stimuly. Sledování televizních zpráv mnohdy spočívá v pozorování člověka, který se sám dívá na obrázek. Považujeme tento kolektivní trans za normální a pozvolna jsme mu propadli. Klasické románové totalitní dystopie, sepsané před více než půl stoletím, a to je napsaný teď ta kniha, tak někdy v těchto rocích před půl stoletím, varují před nadvládou obrazovek, potíráním knih, zúžením slovní zásoby a souvisejícím ochromením myšlení. V knize Ray Bradburyho 451 stupňů Fahrenheita z roku 1953 požárníci hledají a spalují knihy, zatímco většina občanů sleduje interaktivní televizi. V románu George Orwella 1984 z roku 1949 jsou knihy zakázané a televize předává signál oběma směry, takže vládě umožňuje permanentní sledování obyvatel. Jazyk vizuálních médií je v 1984 v té knize silně omezený a zbavuje veřejnost přístupu k pojmům, které jsou nutné, pokud máme uvažovat o přítomnosti, pamatovat si minulost a zvažovat budoucnost. Jedním z plánů vládnoucího režimu je omezit jazyk ještě víc a s každým novým vydáním oficiálního slovníku vyškrtnout další slova. Monitorům a obrazovkám se dnes asi vyhnout nelze, ale jejich dvojrozměrný svět nedává smysl, pokud nejsme schopni čerpat z duševní výbavy, které jsme nabyli jinde. Opakováním slov a frází, jež zaznívají z médií, se smířujeme s absencí širšího rámce. Máme-li takovým rámcem disponovat, vyžaduje to obsáhlejší konceptuální výbavu, čili víc pojmů. Abychom si osvojili víc pojmů, musíme víc číst. Odsuň ze stolu monitory a displeje a obklop se knihami. Postavy v Orwellově a Bradburyho knize už tu možnost ztratili, ale my ji pořád máme. Co číst? Každá dobrá kniha poživí naši schopnost uvažovat o víceznačných situacích a posuzovat úmysly druhých lidí. Možná jsou pro dnešek dobrou volbou Dostojevského Bratři Karamazovi a Kunderova Nesnesitelná lehkost bytí. U románu U nás to stát nemůže Sinclaira Lewise lze zpochybnit, zda je skutečným uměleckým dílem. Spiknutí proti Americe Philipa Rota je lepší. Knihou, která zachycuje svět tyranie a vzdoru a přitom ji znají miliony mladých čtenářů, je Harry Potter a Relikvie smrti od Rowlingové. Pokud jste ji tak vy, vaši přátelé nebo vaše děti při prvním čtení nevnímali, vyplatí se přečíst ji znovu. Mé vlastní úvahy, jak je zde předkládám, ovlivnily mimo jiné následující teoretické texty. A jsou to knihy tady od Orwella, Původ totalitarismu od Hannah Arendtové, Moc bezmocných Václava Havla a tak dále. Křesťané se mohou vrátit k základní knize své víry. Je aktuální jako vždy. Ježíš kázal, že spíše projde velbloud uchem jehly, než aby bohatý vešel do Božího království. Měli bychom být skromní, protože kdo se povyšuje,
bude ponížen. A kdo se ponížuje, bude povýšen. A samozřejmě také musíme dbát na to, co je pravda a co lež. Poznáte pravdu a pravda vás učiní svobodným. Takže tolik text z knihy Piramie od Timothy Snydera. Tak, otázky k diskuzi, já nevím, jestli máte ještě prostor nebo energii diskutovat, tak jsem tu hodinu dodržel, že jo? A ta 40 minut jsme si řekli, tak to bude hodina. Je kniha, na kterou nemůžete zapomenout? To je otázka. Je kniha, ke které se stále vracíte? Další otázka. Co čtete dnes, když přijdeš domů a lehneš si do postele, otevřeš knihu, tady třeba, co teď čte? Máš na to vůbec čas číst? Máte na to čas si večer lehnout do postele a číst? To je si myslím jako zásadní otázka. Asi mnoho lidí řekne, ale já bych rád četl, já fakt nemám čas, dnešní doba, to je taková hektická doba, my všichni někam balíme, sednout se a číst. Doporučíte nám nějakou knihu a proč? Takže to jsou otázky, jestli k tomu chcete, protože já jsem svou přednášku vyčerpal, ne přednášku, ale sdílení. To skutečně nebyla přednáška. Mám tam sice ještě další texty, ale to už radši nebudu dále vás zahlcovat, ale pokud chcete se k tomuto vyjádřit, můžete. Chcete někdo něco říct? Já vím, že to je těžký před lidma, takhle. Pro mě je to taky těžký, že jo, Víťo? Já si myslím, že ten čas si může jít každý. To je jenom otázka organizace svého volného času. To je pravda. Je to organizace našeho volného času. To nikdy neumíme. Teda já když někdo nemá čas, nech stává dřív. Kolik stáváš? Postavu nechci. Ale 7 dní v týdnu mě zvoní budík v 5. Takže stál celou půl paty. Po 5 musím. Takže tam čas. Tak já stávám teda půl šestý, protože my všichni snídáme s Maruškou, než jde do školky, teda dělá paní učitelku, takže my vždycky všichni jako se snažíme ráno vytvořit určitý rituál, ono je to ráno těžký velice, jo, stát a teď samozřejmě Marušce se nechce stávat, takže stáváme o půl šestý. Jo. Nevím, jestli je to dobře, nebo jestli je to brzo, nebo pozdě, to nevím. Takže, chce ještě někdo se připojit, něco říct? Můžete, není to... Mě by jako ta zkušenost zajímalo, kdo jste četl Moby Dicka celýho? Ne na, jako se na něho podívat jako v televizi a přečíst. Od začátku. Četl to někdo z vás? To má moc, to má asi 600 stránek. Ne? Já bych se mohl říct, že jsem každý knihy takhle, jo, ale určitě... Ne, ale tam je to opojení ani s tím písmem a pak se to vyskytuje a jinde. Takže no. Vlastně ta stěžení osa, je pak stejná u dalších autorů, nebo třeba když si to vemete, tak to pozorujete třeba s Vernem a skládáte to po určitých stupincích, pak vám to začne dělat i příběhy, který na sebe navazuje jinak. Já bych pak řekl, že já jsem měl vždycky období, jo? A já jsem vždycky měl období, kdy byl nějaký spisovatel a já jsem od něho přečetl úplně všechno. Jo? Bylo samozřejmě jako děcko, tak Karel Maj, že jo, Foglar, potom bylo období, já nevím, Jack London, jo, ale to už bylo tak jako, že já jsem objevil samozřejmě Tulák po hvězdách, Martin Eden, Démon alkohol, ne, že bych zápasil s alkoholem, ale tam ty knihy, všichni myslíme, že ten Jack London psal jenom takový ty dobrodružní, ale když si přečtete skutečně Tuláka po hvězdách a Démon alkoholu, tak to je fakt síla. A potom to byly takové období, které vznikaly, že jsem prostě přečetl nějakou knihu, Kronín, Klíče království nebeského, se to myslím jmenuje ta kniha, teď si přesně nevybavuju, Klíče království nebeského, už na potom jsem samozřejmě přečetl všechny knihy, které jsem potom hledal Kronína, protože ta knížka byla tak dobrá jako tato, od něho teda mi přišlo, takže to byly takové období. A ještě taková jedna vzupka, jestli můžu. No jasně, tak jasně. Už jsem to ukončil. Zajímalo by... Neslušíme. Ne, jako celkově. Jestli se někdo zajímal o to, co je vlastně ta relikvie smrti. Jaký je význam toho symbolu jako takového? A jak to souvisí teď konce? No, to je právě v návaznosti na ty knihy, co jsem povídal vlastně
na začátku, než začala ta přednáška. Jo, jo, už to nepamatuji, já jsem asi byl tam někde. Že to mluví něco o spojení jakoby těla, duše a ducha. Jo. A v tom je ta symbolika, v podstatě by se tomu dalo vykládat jako alchymistický symbol, a je zajímavý, že když tady jdete do muzea, tak tři bytosti ze základní školy nesí tu relikví smrti na tričku a vůbec nevím, co tam mají. Hlavně, že to nosí. Jo, to je zvláštní. Jako. A to je pak se zvláštní závislé. To je taková vzpoka. No tak co teď čtete? Já třeba můžu říct, co teď čtu, jenom aby jsem teda to trošku odlehčil. Tady čtu tady tohle, čtveroroční období. Jo, to je knižka, kterou čtu teď. Antony Doerr. Já jsem si prostě chtěl vědět, jak to vypadá v Římě, a on popisuje ten Řím, a to si přečtete jednu, dvě kapitoly a hledáte potom, co to v tom Římě, ty historické památky, jo, a tak dále. Prvně to přečetla manželka, protože já jsem si to... už jsme se s manželkou naučili, že je to jedna z možností, jak posilovat vztah. Já koupím knihu, a třeba si ji přečtu, nebo chci, aby si přečetla, já si to přečtu, mohli jsme si takovou nenápadně nechám na stole. A ona si teda, manželka, ona mě vždycky nadává, že prostě přijdu někde a mluvím o našem vztahu, jo, ale tak to neřeknete jí to, ne, nikdo. Tak vždycky tam dám tu knihu, ona si to přečte, já si to přečtu a vždycky o tom povídám, jo, třeba za 14 dní potom, až si to přečteme, takže tuto knihu jsem, když si přečetla, a teď to čtu já, o prázdnách jsem si přečetl tuhle knihu a ta je fakt dobrá. Knihkupectví na Bylinkovém náměstí. Že když jsem byl v mateřské školce, máme paní učitelku z mateřské školky, v mateřské školce jsem chtěl být ředitelem zoologické zahrady. Jo? To mě opustilo, jo? To byl takový sen můj. Jo? Na základní škole už jsem chtěl být učitelem. Jo? A to mě neopustilo celou střední školu, takže jsem se tím učitelem stál. Ale vedle toho jsem ještě chtěl, což už se mi ani nesplní asi, já jsem chtěl mít knihkupectví s kavárnou. Jo, a já jsem prostě chtěl mít knihkupectví, kde bude kavárna, kam si lidi budou chodit na kafe a kde se budou kupovat knihy a kde se o těch knihách... A to mě doteď neopustilo. Předpoklad, že by se v Rotovicích oživilo knihkupectví s kavárnou, nevím, jestli by to bylo reálný, ale je to skutečně. A toto je o ženě, která, když vychovala děti, tak si říkala, tak teď co dál... Co s tím mým životem, jo? Co už s manželem mají úspěchy, všechny ty, tak ona si splnila, se odstěhovali do malého města, koupila si knihkupectví a skutečně si splnila sen, který měla celý život. A teď tam vlastně jsou jednotlivé příběhy, kdy vždycky někdo přijde do toho knihkupectví a v tom knihkupectví s ním si kupuje nějaké knihy a ona s ním naváže nějaký vztah a stojí celý ten příběh. A je to velice zajímavý, je to takhle, dá se to číst odděleně, nemusíte přečíst tu knihu jako, ono teda, když se začnete číst, tak ono potom se od ní neotrhnete, ale můžete si přečíst jeden příběh a ten druhý příběh a skutečně ta kniha, četl jsem o prázdninách a taky potom přečetla manželka moje, tak jsme si o ní potom povídali a tak jsem to ještě to koupila, protože ta knížka se jí líbila, tak to koupila s některý svý kamarádce, ta kamarádka mě telefonovala a ptala se mě na ten první příběh, protože ten první příběh je o vztahu matky a dcery, o tom, jak matka měla pocit, že když bude určovat své dcery, co má číst, takže bude žít ta dcera správný život. A ta dcera teda četla to, co chtěla ta matka, ale pořád to nebylo ono, ten vztah. A ona potom zašla do knihkupectví a šla tam s tou matkou a ta matka ji teda učila, tak teď si koupíš toto, teď si koupíš toto. Ta dcera už byla jako v pubertě na střední škole. A potom tam jednou ta dcera přišla sama a ptala se ty knihkupkyně, a jakou knížku byste mě doporučila vy? A ona s ní začala navazovat vztah a ten vztah vedl tomu, no já si myslím, že by nebylo špatné, kdyby si přečetla tuhle knihu. A vlastně těma knihama se mezi tou knihkupkyní a tou holkou vytvořil krásný vztah, kde hovořili o těch knihách, ale zároveň potom museli překonat a vytvořit i ten most té matce. To byl jeden z těch příběhů té knihy. Jo, takže taky doporučuji knihkupectví na Bylinkovém náměstí. Tam mám, co bych doporučil, tak já bych to doporučil třeba tento. No, jestli já můžu. Ano. Já mám takový
příběh, jak jsem naučila číst svého syna. Ano. On už je teda z té generace, kdy teda se hrály nebo hrají se na počítači hry, takže on do maturity, byl v maturitním ročníku a tak mě napadlo, viděla jsem knihu Iho Tomana Demobilizace hlavy. A já jsem říkala, no tak já mu to koupím k Vánocům. A teď on neustále vyzvídal, no mi, a co budu mít k Vánocům? A já říkám, a teď já jsem, a to je překvapení. A furt vyzvídal. A já už jsem to nevydržela, říkám, dostaneš knihu. A on, cože, knihu? A říkám, ale uvidíš, budeš spokojený. A jak to víš, že budu spokojený? No protože jsem ji četla. Cože, já dostanu knihu, co jsi četla? Teď ještě přijela babička. A no babi, představ si, mamka mě chce dát knihu, kterou četla. A mamka, no já to taky tak nedělám. No to je hrůza. No nicméně teda dostal knihu a ona ho tak oslovila, že vlastně než měl maturitu, tak přečetl všechny knihy, co měl k maturitě a od, 20, té, z toho a od té doby prostě čte. No, já jsem, rozmyšlejte si, budu rád, když něco přijde nějakou zkušenost. Já jsem měl dětkom třídu, která mě odmaturoval. Jo? A tam mě ta paní učitelka z češtiny vždycky říká, oni nečtou. Oni nemají zájem o divadlo, je to nebaví, co s tím. Jo? Oni byli docela, oni potom úžasně, ta čeština byla úžasná. Já jsem říkal, tak pojedeme teď do Prahy na exkurzi, budeme tam týden, tak nebo 4 dny jsme tam byli, tak se stavíme do divadla. Jo. A třeba nějaký vybereme, já jsem teda vybral Artur Miller Čarodějky ze Salemu, divadle na Vinohradech. A kluci se do toho divadla, tak když to branč chce, tak oni úplně němu teda, to tak vždycky je. Jo. A potom samozřejmě to, jsme šli do toho divadla a oni byli úplně fascinováni tím zpracováním toho příběhu. Bylo taky tak trošku o svobodě, nesvobodě. To bylo jako pro ně, že oni prostě otevřenou pusu. A večer nemluvili o ničem jiným. A dokonce jeden takový kluk, který furt byl všechno špatně, tak říkal, pane Štěnka, kdybych já věděl, že to divadlo je tak úžasný, tak já už bych chodil dřív. Jo? Takže skutečně někdy to stojí za to vytvořit nějakou cestu a skulinku jak těm knihám, tak ničemu takovému, protože myslím si, že někdy ten odpor je jenom proto takovej. Já jsem, když jsem byl mladý, tak jsem malý klub, tak jsem vždycky měl k něčem, jsem taky tvrdohlavý, jo? To je trochu jako moje taková špatná povahová vlastnost, takže jsem prostě něco nejedl a zase mě to nechutná. Jo? A potom jsem, proto, abych nestratil svou tvář před svými rodiči, protože jsem říkal, mi to nechutná, tak jsem to tajně někde snědl, aby jak oni to nevěděli. To je jako hrozný, že to takhle přiznám, ale někdy oni ti mladí nechtějí ztratit tu tvář. Jo? A je potřeba nenápadně, je tam, jako, že paní učitelko, nevím, jestli to říkám špatně, ale takhle někdy nenápadně to tam posunou. Tak ještě někdo by chtěl něco říct? Vlastně končíme. Já tady mám moje doporučení, tak jsem tady něco doporučil s dvěma smajlíky. Já ještě vám chci teda... No, tady, David. Můžu se zeptat prakticky, kolik máš doma kafe, protože knížek máš asi dost. Kolik mám doma? Kafe. Jako myslíš kávu? Kávu. No, vůbec si skalárnou. Tak. Je fakt, že kávy mám hodně. Dokonce bych řekl, že já piju tak průměrně, nevím, kolik si to dobře, no, piju 6 káv, někdy 7 denně, jo. Ale spím velice dobře. Já večer, já normálně jsou ty všechny možný, jo. Já si to střídám doma. Jo, manželka pije 3, já 6, no. Tak mezi tím ještě vždycky si dám jedno a nevím, teď jsem někde četl v nějaké knížce, že dokonce káva není škodlivá, že naopak je prospěšná. Jenom dvou šálky. Jo, nevím. Takže kávu piju hodně teda, jo. Jako, a já jsem vždycky byl takový spíš kavárenský, než víte, že třeba někdy do hospody jdeme, že jo, tady Radku a tady Jana Vodnická. Víme, že někdy jdeme společně, tady taková parta, že někdy jdeme společně do hospody na pivo, jo. Ale já jsem chodíval hodně taky do těch kaváren, protože to je taková určitá oblast, kde si sednete a zase máte nějaký na těma knihama. Tak děkuju za inspirativní tu myšlenku a děkuju za dotaz teda, Davide. Já, protože mě ještě zajímavou knihovu.
No, tak se vám prolívají stropy. No to, ale říká moje manželka, jo? Ona vždycky vidí, manželky vždycky mají katastrofický scénář, zase o ní mluvím, ale katastrofický scénář, já vidím vždycky, co se stane dobrého, a ona vždycky vidí ty hrozby, jo? A často jako ty hrozby vidí dobře, bohužel, jo? Ale... A můžu do toho vstoupit? No, jasně. Nejenom manželky, ale i maminky. No. Moje máma vždycky poměla, měl z knihy jako mít, a je z toho, teďka to nebudu povídat, že to je Takže ještě někdo? Asi pokud ne, tak já bych ještě chtěl za týden oznámit a za 14 dní máme tady dvě přednášky, příští týden o Sudánu. Přijede jeden zajímavý inspirativní člověk, který nám bude povídat o tom, jak je to vypadá v takové africké zemi. A myslím si, že ta přednáška, jsem ji osobně slyšel, tak stojí za to. A potom tady budeme mít, tady jako můj kamarád sedí v první lavici, přednášku o Janu Amosi Komenském, dobře řečeny, tak Komenském, takže to je za 14 dní, ve čtvrtek vždycky myslím, tentokrát to vždycky ve čtvrtek, takže za týden ve čtvrtek za 14 dní. A potom ještě za 3 týdny bude... Protože měl vlastně Magdalénu Vizovskou, která se nastěhovala za jedním Třebičákem do Třebiče a on jí brzo zemřel, tak Komenský věděl, že dostane 400 grošů, tak pak to si jako vzal, ono se odstěhovala do Funde. Já si ještě to za ty tři týdny bude o malým Terezie. Mladý Terezie a její doba, tam bude Baron Trenk, taková bohutnávka, on by se narodil, tak byl velmi neužívený. No, aby jsme půvali. A všichni mysleli, že už jako zemře, tak pohodlí bába jedna poručila, že mají okopat ve červeným víně, tam se taky používá v Valtěmi. On najednou ožil a když mu byly 4 roky, tak si hrál ze střelnou zbraní svého otce a hrál si tak šikovně, že se mám zastřelil, zase to přežil a pak to, když byl pak na Špilbergu a dělali teďka výstřel, tak měl v obličeji vlastně popíchaný od střelního paraku a to bylo z těch 4 let, kdy se mám zastřelil. A pak ho vlastně už soužil. A poslední přednáška bude od pana ředitele českého filmu, to bude Tajné zbraně a protektora Čechy a Morava. A kde je tam bude? V1 a V2. Kdy to bude? Tak bude 27. února 2020. A ta předtím bude 20. Takže každý čtvrtek. Takže každý čtvrtek teď bude přednáška. Vidíte, jak tady v knihovně. Jednu věc. Já si myslím, že i když ho to, toho člověka úplně nezajímá, přednáška, no. Je to zajímá. Ale já to používám, já říkám, že jdu dát peří. Dát peří. Jak když jsem byl malej a u nás se dalo peří, tak ty ženské takhle pěkně vykládali. A bylo to velice příjemný večer vždycky. No. Takže takový... Já jsem říct, když neznám autora, tak můžu říct dodat peří. Povykladají se lidi. Ty příběhy, které tam byly od každé ženy, tak to bylo něco ten způsob, tady bych to řekl. A to je velice hezký, protože teď se ty lidi fakt málo schází. Tehdy drali peří a měli různě a povídali si. A tady vlastně máme tu možnost, takže to je úžasné. Úžasná, díky. Budeme chodit drát peří.